Dobrý den, dneska bych se s vámi chtěl podělit o své zkušenosti se švýcarskými hodinkami, konkrétně o odchylky chodu, o přesnost jednotlivých značek, tak jak jsem se s nimi mohl setkat. První hodinky, které jsem koupil, byly Omegy Seamastery. Měl jsem z nich velikou radost a odchylka chodu za den byla plus 2 sekundy, což jsem považoval za super. Já jsem taková hračička, takže jsem si vždycky nastavil každý měsíc o něco dopředu, aby vlastně na konci měsíce byly nejpřesnější a nemusel jsem je vůbec nařizovat. Tyhle hodinky jsem prodal, protože byly opravdu těžké na ruku. Téměř čtvrt kila, tak to už má váhu v podstatě jako revolver Smith & Wesson v provedení lighting. Takže nic takového jsem nechtěl. A další hodinky, které jsem koupil, byly tyto Breitling Super Chronomat 44 mm, úmyslně s gumovým páskem, aby nebyly tak těžké. Moc se mi líbí, doteďka jsem s nima spokojený. A odchylka chodu 6 sekund denně do plusu. Původně jsem to považoval, že to nebude moc OK, ale spadá to vlastně do švýcarského chronometru a je to vlastně mezní hodnota, kterou může Breitling dosáhnout. Pokud by to bylo ještě horší, tak vám je v podstatě v záruce se budou snažit dát tak, aby to vycházelo tak, jak má. Takže to je k těm Breitlingám. Můžete se na ně podívat. Jsou to takový chlapský pěkný hodinky. No a další můj úlovek byly hodinky Hublot Meka 10, který jsme si představovali už minule. A tam jsem neobjevil žádný název chronometr, takže počítal jsem s tím, že ta odchylka může být třeba i větší, 10 sekund, a v podstatě jsem ani nevěděl, jak je naprosto přesně nařídit. A o Hublotu na vlastně českých forech jsem vůbec nic nenašel. O Rolexu mraky videí, o Hublotu nic. Ty Meka 10 mají 10denní rezervu a vypozoroval jsem, že když si vlastně chcete natáhnout jeden den, tak musíte otočit korunkou 10krát. Takže původně, když jsem je natáhl na těch 10 dnů, tak jsem je natáhl ještě 30krát jakoby navíc a čekal jsem, že se to péro nějak jemně zastaví. Nezastavilo, takže říkám OK, tak abych ještě nerozbil, nechal jsem to být. A za těch prvních 10 dní šli do plusu 40 sekund. Vlastně ne za 10 dnů, ale za 7, protože po 7 dnech vám vlastně vyskočí takový červený puntík a znamená to natáhni hodinky, jinak ta odchylka chodu bude ještě horší. Tak říkám OK, bude to něco, co jsem si myslel. A po druhý už jsem postupoval jinak. To znamená, že když jsem je natáhl na těch 10 dnů, tak jsem otočil korunkou jenom 5krát, jakoby půl dne navíc. No a to, co se stalo, mě teda extrémně překvapilo. Byl jsem zvyklý na Omegu, 2 sekundy do plusu, super. Breitling chronometr, 6 sekund do plusu. A teďka vlastně u těch Hublotů po měsíci a půl, po každý je natáhnu po 7 dnech. A nevím, jestli je to nějaká náhoda, je to prostě naprostá šílenost. Ty hodinky jdou naprosto přesně, ale naprosto přesně. Na sekundu, asi po měsíci a půl. Takže nevím, jak se to Hublotu podařilo, ale za mě obrovský palec nahoru. Pokud se vám video líbilo, tak můžete dát like a odběr a příště si povíme o hodinkách Zeno, které jsou z nižší cenové kategorie se strojkem ETA, ale jsou to pilotky a patří také do mé sbírky a rád vám o nich něco řeknu.